Kapitola 0 až 20a, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání: spočítej a napiš. Budeme počítat znovu děravé pyramidy, tak se do toho pustíme. První pyramida, jak mám začít uvažovat? Tady mohu sčítat 1 plus 8 rovná se 9. Položím devítkovou kostičku. 10 plus 9 rovná se 19, tak tady jsem si to zkontroloval. Tady musím rozkládat. Jak rozložím desítku na něco a jedna? Na co? Na devítku. 9 a 1. 9 plus 1 rovná se 10. Hotovo, druhá pyramida. Mohu někde sčítat? Nemohu. Tak musím od zvrchu rozkládat. 20 rozložím na 10 plus 10. 10 plus 10 rovná se 20. To je jednoduché. No a tady mám dvakrát rozkládat desítku. Jednou na 10 plus 0, po druhé na 0 plus 10. Druhá pyramida za námi, třetí. Sčítat. Jde to někde? Nejde. Rozkládat. Tak od zvrchu. Jak rozložíme desítku na něco a 6. Co pak tam chybí? Čtyřka. 4. 4 plus 6 rovná se 10 rozložíme čtyřku na 3 plus 1, rovná se 4, no a sem nám zbude 5, je to dobře, 1 plus 5 rovná se 6. Tak, vy ale v sešitě takové nápovědy nemáte, takže se do toho puste.